Zachránil jsi mi život, zaklínači. Děkuji. Pojď se mnou. Vím o místě, kde si budeme moci promluvit. Bude sex. Jo. Jdeme, pojď. Hele, někam, pojď za roh. Kamkoliv, někam. To je rychlý. Jo, třeba tady. Proč ne? Jdu sem. Budeš mi doufám vděčná. Pospíšám, musíme dobít zpátky barikády. Brání je Bílá Rajla. V tom případě to půjde těžko. Řád utrpěl v poslední bitvě velké ztráty a posily ještě nedorazily. Jestli porazíme Bílou Rajlu, je stará Vizima naše. Musím si ještě promluvit s Toruví, ale... Konečně si můžeme oddechnout. Já věděla, že se určitě já ještě taky. Setkám. Proč se zvrátila? Myslel jsem, že už máš války dost. Ale tvého penesu pravda, ještě... Ale nemohla jsem nechat své bratry umírat samotné, prostě nemohla. Říkaj si, co chceš, bratři, nebratři. Já myslím, že vím, kde je pravda. Aha. Uvědomila jsem si, že před válkou neuteču. Jevin je dobrý vůdce, silný, charismatický. Tohle je naše šance změnit historii. Jak bych předtím mohla... Uvědět? Nemohla. Toruviel. Co je? Proč na mě tak koukáš? Jo, pojď. Tak mě napadlo. Ty si myslíš... Neuvěřitelné. Ty si myslíš, že bych za těhle okolností... Osud světa leží na vážkách a ty tady myslíš na sex? No to si píže, jo. Ale co sakra, máš pravdu. Jo! Svlíkni se. Tvé přání je mi rozkazem. Uíha! Dobře já! Čau, dobrý. Někdo se raduje, když vyhraje v CSGO skin, já se raduje, když mám kartičku. Bože jo, dobrá práce, high five. Je to tam? A pak, že to nejde. Všechno ne, když se chce.